Ester Kočičkovou. Tak, dámy a pánové, chlapci a děvčátka, krásný dobrý večer. Já mám dnes pro vás módní okénko. Podívejte se. Začnu tedy ze široka. Opravdu, teď se na nás valí jeden problém za druhým a ten hlavní se jmenuje běženci, že? A teď všichni jsou z toho vyděšení. Co bude, co bude? Co budeme dělat, až jestli, ježiš, co když ti muslimové tady a zvláště my, děvčata, tedy vy, já už ne, já už jsem na to přišla, vy, děvčata, a ženy, i starší ženy, no ty vůbec, ty jsou úplně vyděšený, ale co s námi bude, když nedej Bůh, budeme muset akceptovat tu muslimskou módu. No to snad není možné, já si tohle nenechám, teď už se taky staráme, co oni, jak to, že si to nechají, některým to tam, ale většině to tam vyhovuje. A já vám řeknu proč. Protože nám to taky bude vyhovovat. Dívky, to máte hidžáb, nikáb, burka, čádor, jo? To jsou módní směry, styly, to jsou prostě, to není hadr jako hadr. Hned například, prosím vás, pane Jeřábko, vy tomu nerozumíte, tak teď mluvím o dámské módě, o turbanech budu mluvit možná příště. Ale děvčata, třeba která, jo, máte, vidím tady třeba, vy máte mastné vlasy, jo? Když už teda jste přišla do společnosti, víte, že máte jít večer takhle do divadla, jo? A jdete jako cuchta takhle. A navíc máte i ta malá prsa, vy jste ideální, máte malá ňadra, jo? Pro takovou dívku veme si hidžáb, jo? Zamotá si tu palici, takže nevidíme, co má za účes. Že si nemila týden šmudla jedna 14 dní hlavu, jo? A ty prstíčka si omotá, tady si to nařasí a vypadáš jako krasavice, že jo? Ovšem, kdyby si nebyla zapšklá, neříkala, to já na sebe nevemu, jste hloupé. A já vám řeknu ještě víc, že vždycky to maximum, vždycky nejvíc je prostě nejvíc. Takže já bych vám představila svůj vítězný outfit, pokud se týká muslimských inspirací, ano? Takže podívejte se na mě. Tady ještě v této chvíli by se mohlo zdát, že tady pana Jeřábka nebo pana Vajsara snad za bicí soustavou bych mohla i vzrušit, že? Mám přeci jenom, když už jsem trošku starší, ještě ty křivky. Je za co chytit, že? Ale uvidíte za chvíli. Děvčata, moje praxe mluví tak, ale znáte to sami také, že zítra, dejme tomu, nebo kdykoliv jdete někam na nějakou party, že stane se vám, přijdete déle, jste ožrala jako prase. Takže si lehnete do té postele, neodlíčíte se, nedbáte na sebe, neuděláte si tu pravidelnou hygienu, to všechno, co k ní patří. Ráno budík, ježišmarja, kocovina jako blázen, vy musíte být za hodinu v práci. Teďka nemáte cigára, nemáte vyprošťovací pivo. Jo, nemáte nic prostě v tom bytě. Jo, a ještě jste se s někým porvala večer. Takže vypadáte jako poslední bosorka někde. A pro tuto chvíli ideální outfit, který předvedu. Prala jsi se s tím násilníkem nebo se svým mužem, to už je jedno, nebo jsi se snažila si otevřít doma nějaký krabičák. Máš zlámaný, máš... To znáte, viď? Že jsi ožrala, nemůžeš najít nůžky, ani nůž, to je jasný. Máš zlomené 2-3 nehty nebo jeden, to je fopa, takhle do kanceláře nemůžeš. Takže si vemeš ty rukavičky, viď? Jo, a hele... A nemusíš řešit, do jaké vietnamské kosmetické instituce půjdeš, aby ti to tam spravili. Jo? Vidíš to? Krása, jo? No a teď to hlavní. Pochopitelně, bylo by dobré, když nemá být vidět nic, ani hlavně ty oči, který máš rozmazaný, že? A seš celá hnusná, omrněná a... Tak si to prostě pořídím z nějaké látky, která je průsvitná, jo, přes kterou prostě uvidíš. Tudíž já udělám toto. Ano? Teď. Upevním. A teď si všimněte, já můžu mít, samozřejmě mám ty ponožky, ať nejsou vidět, mám tady rukavice, ale pod tím já můžu mít vytahaný triko. Já můžu být pobletá pod tím.
promiňte, jo. Nic není vidět, já si jdu do té trafiky. Další bonus, helejte, já si to kolikrát beru i takhle odpoledne, když jdu třeba nakoupit do toho supermarketu. Já od té doby nevím, co je fronta. Nelžu, jo. Já tam procházím, přede mnou se rozestupují davy, jo. A teďka ještě, když se mě ta prodavačka celá v slzách bojácně zeptá, co potřebuju a já jí česky odpovídám, tak je tak šťastná, že mi to dávají zadarmo, hele. Jo? A mimo jiné další bonus, kdyby náhodou, nedej bůže, někdo to chtěl třeba odpálit, někde budeš, viď, cestou na náměstíčku, tohle, on ti řekne. Jo? Takovejhle on řekne. Takže, děvčata, toto je pro mě vítězný outfit na toto léto. Ovšem, opravdu jsme v Česku. Opravdu u nás skutečně platí u nás opravdu jiné zákony. Takže, kdyby se s náhodou zase spráskala někde mimo město a chtěla jít pod mě v tomhletom oděvu, tak si nezapomeň vzít reflexní pásek, aby si neplatila 2000 korun zbytečně. Děkuji.